Pozdravujeme všetkých fanúšikov motoršportu a F1 zvlášť. Sme priamo na štartovacom gride v Montreale. Pred nami tretí šprint sezóny. Zdraví vás Števo Ajzele a Josef Král. Ahoj, je tady už konečně zajímavá atmosféra, musím říct, že se nám to začíná pěkně naplňovat, ale v tuhle chvíli se nacházíme přímo na cílové čáře s výhledem do první zatáčky. Je to iba 260 metrov od nápisu Salut Gilles. To je podsta Gillesovi Villeneuvovi, legendárnemu Kanaďanovi. Ale prečo je výhodné štartovať z pozície po našej pravej ruke, kde o chvíľočku príde Mercedes Georgea Russella? Je to zajímavý, ale na první pohled to tak nevypadá. Každopádně řekli bychom si lepší být na vnitřku. To úplně není pravda, protože ve chvíli, kdy jsme přímo tady, kam nám teďka vezou právě monopost George Russella, vy si to můžete lépe namířit právě do první zatáčky a vlastně ten výjezd je rovnější. OK, je to trošku nevýhoda na první pohled, ale potom vlastně díky tomu, že nemusíte tolik zatáčet, tak samozřejmě jedete rovněji a zároveň další zatáčka, druhá doleva, je to teda ta první faktická, tak jste rovnou na vnitřku, takže vlastně všechno to jsou jenom benefity. Georgeovi Russellovi včera poriadne odľahlo, pretože po 3 kvalifikačných prehrách zdolal tímového kolegu a lídra šampionátu Kimiho Antonelliho o 68 000 sekundy. Ale zároveň Russell prejavil obavy zo samotného štartu. Vieme, že Mercedesom tie štarty veľmi nejdu. A presunieme sa postupne popri Georgeovi, ktorý ešte čekuje aj svoj strieborný šíp. Ale je to vysoký chalan, nebudeme si klamať. Poďme za Kimim Antonellim a poďme smerom do druhého radu, kde sú papájové McLareny. V kvalifikácii stratili navonok priepasné 3/10, ale interne to bolo veľmi tesné. Aj medzi Landom Norrisom a Oscarom Piastrim. A v 3. rade obe Ferrari. Lewis Hamilton zatiaľ lieta tento víkend. Nebol na simulátore. 6. je Charles Leclerc. Takže čo ty očakávaš na štarte? Bude to masaker? Prvá, druhá zákruta je nesmierne úzka. Je nesmírně úzká, velmi blízko, ale i přesto věřím tomu, že Ferrari na tom startu zabere. Tady jsme u McLarenu, který samozřejmě si taky bude brousit zuby na Mercedes, protože a speciálně Kimi Antonelli ty starty nemýval dobrý. Tím pádem je velká šance, že McLareny se budou chtít tlačit dopředu, no ale za mě raketově startující Ferrari je podle mě pro oba týmy, který mají pohonou jednotku Mercedes, velkou hrozbou, ale jak už jsme říkali, ta první zatáčka je velmi blízko, to znamená prostoru tam moc není, každopádně víme, že Ferrari ale je rychlý v průběhu celého toho prvního kola a nejsme na permanentní trati, jsme tady v Montrealu, to znamená, že ty první kola vždycky jsou relativně ještě špinavý. Lewis Hamilton ani Charles Leclerc ešte nesedia vo svojich monopostoch, využívajú každú minútu, možno si išli aj odskočiť, aby boli čo najľahší a presúvame sa pomaličky až za Ferrari, pretože Red Bulli síce dokázali zrýchliť, ale Max Verstappen podľa vlastných slov sa veľmi vytrápil. Je na pozícii číslo 7, za ním Isaac Hadjar a Arvid Lindblad z Racing Bulls. Max Verstappen sa sťažoval, že mu doslova poskakovali nohy na plynovom pedále. Čím to je? Nerovnosťami trate, pretože samotný Red Bull má ten dizajn úžasne agresívny. Je krásný to auto, hlavně si všímejte, vyloží zpracování těch deflektorů, krásný detail vlastně, jak drží ta tyčka, ten deflektor, jak to má v podstatě, je to jako křidílko, ale to, co je dlouhodobě trápí, je zadní část. To auto je krásně agresivní, bočkici mají velmi propracovanou, ale ta zadní část, konkrétně to zavěšení, dělá Maxovi problémy už od začátku sezóny, kde vlastně ta záď poskakuje a to způsobovalo i ty velký problémy, který Max měl právě při aplikaci plynu anebo brzdy. Prostě ten zadek poskakuje a Max se s tím nemůže nějak tak jakoby poradit. Jak je pouze jeden trénink, tak je to samozřejmě velmi málo času na to vyřešit, ale věřím tomu, že teď, nebo minimálně do sprintové kvalifikace už s tím tým něco udělal a potom do hlavní kvalifikace a hlavně hlavního závodu ta změna bude markantní. Poďme si dať ešte tlačenicu smerom na pole position, ak stihneme Mercedesy, zatiaľ do samotnej stratégie. V šprinte by sa malo jazdiť bez pitstopov a oproti včerajšku trošku sa ochladilo. Nie je teplota vzduchu, skoro mali incident, ale zatiaľ to zvládame. Nesvieti tak intenzívne slnko, takže teplota asfaltu asi nebude cez 40 stupňov. Tuto detailný záber na Ferrari, z toho nebudú v Maranelle celkom nadšení a ja mám aj podozrenie, že do Kanady trošku premiešali ten samotný odtieň
Scuderia červenej. Zajtra ešte pripomeňme dôležitú informáciu. Očakáva sa dážď, celodenný dážď a prudké ochladenie z 20 stupňov na 10. Kde máme Pepu? Pepa sa nám stratil, ahoj. Stihneme ešte Mercedesy? Už jsme skoro tam, myslím si, že to za to opravdu stojí. Ještě minimálně se kouknout na záď Mercedesu, protože Mercedes přivezl spoustu nových upgradeů a to auto tady funguje opravdu krásně. Ať už je to přední křídlo, který trošičku předělali, mezi tím se nám to tady už navrchli to auto, tak tady máme krásně zakouřeno, ale hlavně bychom se měli podívat na tu zadní část. Konkrétně mně se strašně líbí to propracování podlahy těsně před tím zadním kolem, což je dneska jedna z nejdůležitějších částí, protože vlastně se nám zmenšil difuzor, tím pádem se zmenšilo celkově ten přítlak, který generuje podlaha a vy tam musíte víc s tím vzduchem pracovat, takže celý ten roh vlastně je dneska u Mercedesu nejvíc do detailu propracovaný. Tak priatelia, už iba pár minút nás delí do štartu šprintu tu v Kanade. Jazdí sa tu 45. rok. Tradične fantastická atmosféra aj na tribúnach. Môžeme sa pozrieť, že sú krásne zaplnené. Nás čaká aj stretnutie s československými fanúšikmi. Ale najprv si poďme vychutnať samotný šprint. Utekáme do komentátorskej kabiny za Pavlom Fabrim.